Takže ahoj, vítám tě u dnešního videa. Minule jsme řešili zeleninu a dnes budeme řešit ovoce. Konkrétně dnes si řekneme vhodný ovoce. Už ho tady mám připravený, nakrájený a můžu podávat andulkám. Takže už mám nakrájeno a nakolíčkováno. Tyhle suprový kolíčky seženete možná někde na e-shopu, možná ve Fineco, teď se nejsem jistý. Jsou na upnutí na klec, je to od značky Trixie. Tyhle jsou z Německa, to jsou, tam byly německý klasy. Ale proč tady máme nakrájené ovoce? Proč zrovna tyhle tři druhy? Protože dnešní téma bude o ovoci. O ovoci a andulkách. Protože ovoce tvoří v andulčím jídelníčku důležitou složku. Ovoce by mělo být čerstvý, nemělo by být podávaný studený z lednice, mělo by být při pokojové teplotě. Můžeme ho podávat několikrát do týdne, stejně jako zeleninu. A ovoce nesmí být nějak schnilý, nesmí být ani plesnivý. Můžeme ho buď to nastrouhat, nebo takhle nakrájet na plátky právě. A my si teď řekneme vhodný ovoce, který k andulkám lze podávat. Mezi vhodný ovoce patří například mandarinka, pomeranč, jablko, kaki, kiwi, liši, různý plody ze zahrádky, jako jsou jahody, ostružina, moruše, merunka, ananas, hrušky, vinný hrozny, maliny, třešně, meloun, broskev. A broskví a meruněk, případně nektarinek, dávat pozor, dávat bez pecky, protože pecka obsahuje kyanid, který může vypouštět. A my si dneska řekneme něco o těchto třech základních potravinách, co tady mám nakrájený, protože u nás letí tady ty tři potraviny. Banán teda moc ne, ten se mi teda radši ani nedával, ten je tady jenom na ukázku. Ale u jablka, aby jsme věděli, tak jablko je bohatý na sodík, draslík, hořčík, vápník, fosfor, železo, měď, zinek a mangan. Obsahuje vitamíny C, D, E, B6 a B12, beta-karoten, riboflavin, niacitin nebo tiamin. Obsahuje taky vitamíny C, které pomáhají odstraňovat našemu organismu, teda které ochraňují organismus před různýma nemocema. Takže i v jablku je vitamin C. Hrušky jsou zase bohatý. Hrušky jsou zase bohatý na vlákninu, obsahují vitamin C, draslík a hořčík, jsou zdrojem antioxidantů a obsahují fruktózu společně se sorbitolem. Takže u hrušky najdeme další vitamíny a další základní potravinou nebo potravinou častým ovocem podávaným andulkám je banán. A banán dodává tělu rychlou energii. Takže možná proto to andulky nejedí naši, protože mají energie a strach. Je důležitý na vitamíny B6, teda B2, B1 a B6. Banány taky obsahují vysoký obsah železa. A my si ukážeme, jak podáváme, můžeme podávat zeleninu, teda zeleninu ovoce. Zeleninu jsme řešili minule, že můžeme si nakrájet takhle na různé plátky. Chceš? Chceš, Pepe, ne? Nechceš? Tak já vám to dám sem. A vy si to postupně sněste přes den. Umístíme zeleninu, teda zeleninu, zase ta zelenina, jsem furt u zeleniny. Ovoce v těchto super kolíčkách. Doufám, že to andulky oceníte.
jsem se vám s tím krájel. A že to nenajdu na zemi schozený všechno. Kolik jich mám ještě dva? Tohle už vám dám zase jinam. Ještě vám dám sem. Ať to můžete žrát všude. Tak, zbytky dáme sem do kokosu. Stejně to nahážete na zem všechno, jak vás znám. Tak co? Vykoušu. Kde vykouš? Tady. Pojď. Nechceš? Ty jsi žklásek, jsi vyčuranej. Pepíne. Vykoune, vytísku. Ježiši, teď jsi spadl. Pojď. Kdo si dá jabko? Tady. Jabko. Mám tě ho voloupat ještě. Takže zeleninu podávat čerstvou. Můžeme ji nastrouhat. Nesmí být schnilá, plesnivá nebo studená z ledničky. Zeleninu. Doufám, že jsem neřekl zeleninu. Že jsem řekl ovoce. Že ovoce samozřejmě. Já vám ho sem píchnu ještě. Jo, vy už jste se do toho pustili. Na, Vivi. Vivino. Na. Hele, já vás nemám čas tady vás krmit z ruky. Pojď. Ano, máte všude jídlo. Takže ovoce podáváme aspoň 3x do týdne. Střídáme to se zeleninou. Vy. No. Důležitý. Důležitá část stravy. Tak to bychom měli k ovoci a uvidíme se zase příště. Měj se hezky a ahoj.